luz de cámara lejos. Sí, eres. Ja, to si opil. Uj. To přeš z druhé strany toho? No. Peťa, vyhoď mu to. Já vidím, ty tam jsi! To nejde, že by nabíjak nejde, to tam stará jde, víš? To nejde, že by nabíjak nejde, to tam stará jde, víš? No, to nejde, že by nabíjak nejde, to tam stará jde, víš? Tam. Počkej, to by mohlo je počít. Kurva.